Je to pravda od věka. Hadry dělají člověka, kdo je nemá a od lidí vůbec nic nečeká. Lovu zdar a nazdar. Vítám všechny účastníky výročního zasedání nudisticko otužileckého klubu Dešťovka Stejným tajným heslem Zhouba textilu. Sláva na hotě. Lovu zdar a nazdar. Doufám, že se máte dobře, že se máte fajn. Já jsem uprostřed přípravy nového kurzu, který se bude jmenovat Udělej dojem s hadry, který natáčíme s Marí. Je to vlastně první kurz, kde nejsem ten hlavní odborník, protože to není jako primárně kurz o vztahové dynamice a o randění a o chlapském seberozvoji. No, i když vlastně o chlapském seberozvoji docela je, protože se bude týkat jedné důležité oblasti, a to jsou hadry, to je oblíkání. Ten kurz je zatím v přípravě, takže ještě nebudu vlastně zmiňovat nic nějak konkrétnějšího, ale už se to docela rýsuje, už by měl být za nějakou dobu hotovej, Takže pokud tohle téma někoho zajímá, tak zůstaňte naladěný. A tak si říkám, pokud tě zajímá kurz ohledně hadrů a chceš získat nějakou úvodní slevu, hezkou slevu pro nejrychlejší lovce, tak mi nezávazně napiš na infozamináč mám zájem o kurz o hadrech a já ti nabídu nějakou, nějakou hezkou slevu. A sledující, nebo respektive členové lovcova kruhu, tady tenhle ten kurz budou mít zadáčo, jako takový bonus za své členství, aby nebyly hastroši, protože to je hlavní poselství tady tohle kurzu. Nebuď sakra hastroš. Případně taky módní klaun. Já v rámci toho kurzu budu rozdělovat chlapy do čtyř kategorií a dvě úvodní z nich jsou Hastroš, neboli taky podprůměrňák a modní klaun. <laughs> Takže to tam budeme probírat a dneska se možná toho tématu lehce dotknu. Napište mi do chatu, jak se máte, doufám, že se vám dobře daří, že si užíváte jarních dní, když dneska se teda docela ochladilo. Já jsem šel z posilovny před chvílí od Kuby tady a pěkně jsem provlhl, takže jsem vypadal jako takový vlhký hastroš, jo? přiznávám se, je to tak. <laughs> I mě, mě, se taky nikdy nezadaří, nejsem žádný módní guru, to je pravda, ale od toho tam bude Marie v tom kurzu, to bude odbornice. A já tam řeknu nějaký svoje osobní typy, nějaké triky, protože některý chlapi se mě na to ptají, jako co nosím na rande a tak dále, tak tam přispěhu svou trošku do mlína, ale ona tam bude mít takový hlavní, hlavní slovo, takže se máte na co těšit. K dnešnímu tématu. Dnešní téma zní nebuď ranící Sisyfos. Víte, kdo je Sisyfos? To je tuším, že z řecké mytologie, taková postava, takový hrdina, který byl jako hrozně chytrý a všechny hrozně ochcával a naštval bohy, pravděpodobně Dia a další, Další osazenstvo Olympu, a za trest mu bylo uloženo to, takový trest, že musí navěky v nějakým zásvětí tlačit do kopce šutr. A ten šutr, vždycky, když je těsně, těsně, jako na okraji toho vrcholu, tak se mu vždycky skutálí dolů. Takže je to vlastně on je takovým symbolem, jako marný práce, která nikam, nikam nevede. A my se tady na tohleto podíváme z hlediska randění a z hlediska vztahové dynamiky a chlapského seberozvoje. A budeme se dneska bavit o tom, jak nebýt randící Sisyfos. Já tady tenhle ten termín používám pro specifickou sortu kluků, a je to určitý procento třeba i sledujících lovcov a denníků a celkově chlapů, co se pohybují v oblasti manosféry chlapského seberozvoje. Část z nich jsou i pikapeři, takzvaní, a jsou to prostě kluci, kteří mají odhodlání, mají ten drive, snaží se, nechybím, jednoduše taková ta chuť se seznamovat, udělat něco se svým životem, ale furt, furt, furt se jim nedaří. <laughs> Oslovili třeba za život už stovky holek, možná i tisíce holek, byli možná i na nějakých rande, někteří z nich se ani nedostanou na rande, teda to je ještě jako více sisyfovská práce a někteří se i dostanou na rande, ale furt nic vlastně pořád, pořád stojí na místě. A my si probereme v tomhle streamu rychle tři věci, který z tebe potenciálně můžou dělat tady tohodle randícího Sisyfa? Že se v oblasti randění snažíš, nechybí ti odhodlání, nepo, nechybí ti chuť, nejsi líný, to znamená, máš tam i takovou tu pracovitost, pracovitost třeba, a e, poctivost v tom smyslu, že opravdu oslovuješ holké, seznamuješ se poctivě a pravidelně. Ale jednoduše ti tam chybí ten úspěch. A ten úspěch, pravda je, že by tam měl jako v určitou chvíli přijít. Mělo by tam jednoduše se rozářit to světlo na konci tunelu a po nějaký době těžké práce, která určitě je potřeba, tak by se tam mělo stát to, že jednoduše nějaká holka ti dá to číslo. Nebo rovnou ti kejvne na to, OK, tak jo, tak pojďme na rande hned teďka, zaujal jsi mě. A pak na tom druhém, třetím rande skončíte v posteli. A pokud se tady tohle neděje, potenciálně za to můžou tady tyhle ty tři věci o kterých dneska budu mluvit. Samozřejmě hoď tam něco do do pokud máš názor, pokud se mnou souhlasíš, nesouhlasíš, můžeme můžeme o tom diskutovat, pokud máš nějaký dotaz, hoď to tam. Zdravím tě, Lubomíre, ano, začíná lovečerníček. Správně, už jsem dlouho nepoužil tady tohleto zvukomalebné slovo, takže ano, sledujte lovečerníček a když už jsme u toho, tak tam hoďte palec nahoru pro lovečerníček, protože si to předpokládám zaslouží. Dneska to bude velká pohádka. <laughs> tak jo, pojďme se na to podívat. Tři věci, které ti kazejí balení. A ještě jenom připomínám, pokud máš zájem o připravovaný kurz o hadrech, jak se dobře oblíkat, jako e, dobře oháknutý lovec a nebýt hastroš a módní klaun, být prostě chlap, který mu to pomáhá, pomáhá to oblečení a to, jak vypadá mu, pomáhá při randění, tak mi nezávazně napiš na infozemináčlovsudení.cz Mám zájem o kurz o hadrech nebo něco takového a já ti pošlu nějakou nabídku na slevu, na úvodní slevu pro ty nejrychlejší nimrody. Tak jo, inspirací pro tady tenhle ten livestream, pro tenhle díl live se tak trochu stal nechvalně proslulý dokument české televize veřejno-právního média, <laughs> který se jmenuje Pikapeři. <laughs> tady tenhle ten snímek nebo seriál nebo dokument, jestli se to takhle dá nazvat, tak odvysílala česká televize před nějakou dobou. Já už se k němu nebudu vracet z hlediska obsahového, nebo že bych ho nějak hodnotil, já už jsem na něj řekl svůj názor. E až mě šokovalo, že česká televize jako veřejnoprávní médium je schopná umožnit vznik takhle tendenčně a neobjektivně pojatého takzvaného dokumentu, protože já, jestli to dobře chápu, tak dokument by měl mít za účel nějaký racionální a vyvážený popis reality a pravdivý popis reality. Dokument Pikapeři má spíš podobu takové, názorové agitační, nebo prostě názorového agitačního díla, takzvané agitky, politické agitky, ve smyslu nemám rád pikapery, tak si to tady vybleju na nich. Já jsem mimochodem kontaktoval i režiséra tady tohohle díla v úvozovkách, on se jmenuje tady Jáš Daněk, já jsem ho kontaktoval na jeho, na jeho, Instagramu, dokonce v české televizi jsem si vyžádal jeho e-mail a do dneška se mi nikdo neozval, neobdržil jsem žádnou odpověď, slušný, slušně a přátelsky jsem ho pozval do lovcov a streamu, že si můžeme podiskutovat věcně, slušně, samozřejmě v rámci slušné diskuze, bez nějakých ad hominem útoků, pochopitelně, jako je vždycky v zvykem na lovcově denníku. Takže si můžeme podiskutovat ohledně jeho díla, já bych tam řekl nějaký svůj názor že jsem poněkud zklamán, že okay, dělá se tam srandu z kluků, kteří, kteří se snaží oslovovat holky a něco udělat se svým životem a naprosto rezignuje na to, že by nějakým způsobem trošku dohloubky rozebral, proč to ti, to ti kluci dělají. Jaká je dneska situace vlastně na takzvaném trhu seznamování, nebo na randícím trhu, nebo na romanticko-sexuálním trhu, jak už to chceme nazvat, Vůbec to nereflektuje změny, které tam nastaly za poslední desetiletí, vzhledem třeba k rozvoji sociálních sítí a seznamovacích aplikací a tak dále. <laughs> Takže bohužel tady v tomhle smyslu zatím k žádné diskuzi nedošlo, protože od pana režiséra jsem nedostal, nedostal žádnej, žádnou odpověď na moje pozvání, což je škoda podle mě. Mohla by to být zajímavá diskuze. Nicméně, já tady tenhle takzvaný dokument použiju trošku pro své účely a je to vlastně z hlediska toho, že si tam propůjčím vlastně tři postavy, které se v tom dokumentu vyskytují. Jsou to tady tyhle ty tři kluci, já jsem si udělal jejich screenshoty z toho seriálu, je to tady tenhle ten kluk, který se tuším jmenuje Honza, pak je to tady tenhle ten kluk, který tam vystupuje jako pan Woody, Tady tenhle ten kluk, který tam vystupuje, myslím, že jako Tomáš nebo Tom. Ty screenshoty jsou mizerní kvality, protože já jsem to udělal pochopitelně z, vlastně z e vysílání české televize. Nejsou jinde kdy dostupný, nebo nenašel jsem někde žádný lepší fotky, takže se budeme muset spokojit i s těmihle fotografiemi. Ti kluci vystupovali v tom dokumentu, já rozhodně nebudu kritický vůči ním, nebo nechci, aby nějakým způsobem pokračovalo jejich martýrium a podobně. Ale když už vystoupili v tom dokumentu, tak je použiju jako vhodné příklady právě pro to, o čem se dneska chystá mluvit. To znamená, budu na nich trošku demonstrovat, jak se člověk může stát právě takzvaným randícím Sisyfem kvůli určitým rysům své osobnosti nebo právě kvůli tomu, jaké má charakteristiky a, a, podobně. Nechám stranou to, že tam ohledně toho dokumentu zazněly nějaké spekulace, pokud vím, že vlastně některý ty kluci byli herci, nebo jeden, jeden, že z nich byl herec a podobně, já už si přesně nespomínám, já jsem popravdě řečeno ani tak jako dohloubky nestudoval faktografii ohledně toho dokumentu, akorát matně si pamatuju, že tam potom zaznělo nějaké takové podezření, nebo dokonce se to nakonec oficiálně řeklo, že někdo z nich je vlastně herec, že to není skutečný reálný pickuper, ale že herec, to nechám úplně sranou, to je úplně jedno, já vlastně dneska akorát si s dovolením propůjčím, a je to ostatně jako z veřejného právního média, které z dokumentu, takzvaná takzvaného dokumentu, který vznikl za naše koncesionářské poplatky, takže předpokládám, že to není nic proti něčemu, propůjčím si vlastně jejich fotografie a trošku tam okomentuju. V čem je potíž randících, randících sisyfů? A jak říkám, není to nic proti, dejme tomu, charakteru tady těch kluků. Já si myslím, že jsou to fajn kluci, kteří určitě na sebe rádi pracují. A doufám, že se jim začne víc dařit. Možná se mi už daří, pokud jsou to herci teda. OK, pojďme na to. Tady tyhle tři kluci tam vystupují vlastně v tom dokumentu jako takzvaní pikapeři, kteří jednoduše nejsou spokojení se svou situací, pokud jde o vztahy. Chybí jim v životě nějaký ženský element, pokouší se oslovovat ženy právě z toho důvodu, že jednoduše nemají holku. Chtěli by nějaký ženský element v životě, a řeší jsou situaci tím, že jednoduše vyrazí ven do ulic a dodají si odvahy a osloví nějakou atraktivní ženu, což je podle mě skvělé. To není absolutně podle mého hlubokého přesvědčení nic špatného, pokud chlap při této činnosti vystupuje jako slušný diplomatický chlap v dobré náladě, který jednoduše osloví nějakou atraktivní ženu, popřejí hezký den, ve dvou větách jí sdělí, že se mu zalíbila, že by ji rád pozval na kávu a pokud ta žena odmítne, tak on se s ním milé rozlouší, popřeji krásný den, přijme to odmítnutí jako gentleman, jako silný chlap a osloví třeba ještě potom nějakou další krásnou ženu, tak na této činnosti podle mého hlubokého přesvědčení není nic špatného, takovýmto způsobem se seznamovaly generace, generace mužů a žen před námi, spousta z by tady ani nechodila na této hroudě letící vesmírem, kdyby náš táta nebo děda si nedodali odvahy a neoslovili tu hezkou holku, ať už v rámci takzvaného nočního studeného balení na nějaké taneční zábavě nebo na piškotéce, diskotéce, anebo možná prostě někde venku, ať už v sociálním okruhu, někde na pracovišti, ve škole nebo třeba v obchodě ve frontě na banány třeba za komunismu a tak dále. Takže, takže já tady v tomhle smyslu jim držím palce, pokud opravdu vystupují jako slušní chlapy, slušní kluci, což jsem z nich měl dojem, že ano, tak jak říkám na této snaze vlastně zlepšit své sociálně komunikační dovednosti skrze praxi, skrze to, že oslovují ženy, a že maximálně tedy je vyruší na několik vteřin nebo několik desítek vteřin, tak a potom mi popřejí dobrý den poku nebo hezký den, pokud se odmítnutí, tak na této činnosti podle mě není není nic špatného. Nicméně tyhle ty kluci, aspoň jak je vykresleno v tom dokumentu, tak se setkávají spíše s neúspěchy. Dělají na mě tak trochu dojem právě těch hranících sisifů nebo balících sisifů, to znamená kluci, kteří Vyrážejí prostě do ulic, balí holky, oslovují holky a nedaří se jim. Příliš, příliš nezaznamenávají úspěchy. Příliš se nezadaří získat nějaké to číslo. Ať už přes den na ulici, anebo případně pokud by večer vyrazili do klubu, do baru, tak předpokládám, že ani tam by jim pšenka příliš, příliš nekvetla. A já chci tady teda rozebrat, proč tomu tak je, První důvod, první věc, které si všimne člověk možná okamžitě, když se na ně podíváte na ty fotky, já jenom kouknu, jestli je to všechno dobře vidět, jestli to technicky funguje, když tak mi napište do chatu, kdyby byl nějaký problém, ale myslím, že to funguje, že vidíte, vidíte ty fotky. Když se na ně podíváte, já vím, že ty fotky teda nejsou kvalitní, bohužel, no. je to za naše koncesionářské poplatky, tak samozřejmě ta kvalita nebude úplně vysoká. Že? Když se na ně podíváte, co mají společného jako první, první věc? Ti kluci nejsou ve fyzické kondici. První záležitost. Ti kluci mají tu odvahu, dodali si odvahy, mají tu disciplinovanost, mají v sobě to odhodlání oslovovat holky, ale to, co jim na první pohled chybí, je vlastně uh, fyzická kondice. A tady se dostáváme k tomu, že v dnešní době ranící trh je velmi tvrdě konkurenční. Je to tak. Zkrátka, doby se změnily. V někdy v 80. a 70. letech při randění to vypadalo úplně jinak. Ženy jako takové měly mnohem méně na výběr, protože neexistovaly žádné sociální sítě, žádný internet, žádné seznamovací aplikace, žádné Instagramy a tak dále, takže i ta sebekrásnější žena, pokud teda nebyla nějakou herečkou nebo celebritou, kterých bylo opravdu velmi pomálu, a to byly výjimky z pravidla, tak každá žena sebekrásnější vlastně měla ty nabídky od mužů pouze ze svých sociálních okruhů. Možná jí balil nějaký standard odvedle, možná jí balilo pár kolegů v práci. Když přišla na tenční zábavu, tak dva, tři největší frajeři si kvůli ní třeba dali do držky a to bylo všechno. Jak to vypadá v dnešní době? V dnešní době, pokud ta žena žije v nějakém městě, tak doslova na konci svého prstu má ve svém telefonu desítky, stovky, tisíce nápadníků, kteří ji oslovují skrze seznamovací aplikace, skrze sociální sítě na Instagramu, pokud ten Instagram nemá uzavřený, tak ji vklouzávají do jejich soukromých zpráv a podobně. A zároveň to nejsou že jenom kluci odvedlé, zároveň jsou to chlapy vlastně z celého světa. A pokud ta žena je opravdu krásná, má třeba nějaký více sledovaný Instagram, tak se jí může stát, že když to přeženou, tak nějaký naftový šejk tamhle z Emirátů jí pozve na svou jachtu. Já vím, že to je takový ten jako. v marosféře často uváděný příklad, který je trochu extrémní, asi je to výjimka z pravidla, ale může se něco takového stát. Ten konkurenční boj je mnohem, mnohem ostřejší. A z tohoto důvodu právě i na základě ženské hypergamie, kdy ženy vlastně vždy chtějí randit s chlapama, kteří je převyšují, kteří jsou atraktivnější než oni. Tak každá, jo, bohužel nebo bohudík je to tak, a to zaznívá na lovcově deníku a celkově v redpilu neustále, tady tenhle ten tvrdý fakt, každá žena se ptá, v čem je tady tenhle ten chlap, který mě zveven, který mě oslovil, v čem je jiný, respektive lepší než ostatní v čem vyniká nadprůměr. Být dneska průměrný až podprůměrný kluk je strašně, strašně špatná strategie a bez pochyby všechno začíná u fyzického vzhledu. Fyzický vzhled není vše. To je pravda, protože ženy se na, zejména ženy se na muže dívají na komplexní, jako na komplexní objekty úspěchu, takže fyzička určitě není vše. Nicméně u toho fyzického vzhledu, a teďka opravdu myslím teďka tu fyzičku, vzhled těla, fyzická kondice, tak tam to začíná všechno. Tam to všechno začíná, tvoje fyzička nepochybně tvoří první dojem k prostřednictvím, kterého na ženu působíš, nepochybně ovlivňuje to, jak atraktivně vypadáš, nepochybně ovlivňuje i tvou nonverbální komunikaci s velkou pravděpodobností, čím v lepší fyzické kondici jsi a čím si více pohybově zběhlý nebo nadán, třeba i díky nějakému, dejme tomu, náročnému nebo bojovému sportu, tím tvé pohyby, tím tvá nonverbální komunikace, tím tvá gesta, celkově tělesný postoj a dejme tomu i takové jemnější detaily jako oční kontakt a podobně, budou působit atraktivněji a lépe. To je vliv na druhé lidi a zároveň musíme ještě podotknout, že je tam i vliv, ten interní vliv tebe samého na sebe, čím si v lepší fyzické kondici, v čím si, sebe, čím sebevědomější, co se týče tvého těla. I, I, je tam vlastně taková ta nevyřčená záležitost, že jsi v případě nutnosti schopen se fyzicky ubránit. Což mimochodem v těch pikaperech tam nastane jedna situace, kterou uchystali mazaní, mazení pisálkové scénáře tam na jednoho toho kluka, že tam vznikla nějaká agresivní situace, kdy jako by nastrčený agresor ho tam napadl, tak čím sebevědomější jsi, v těchto ohledech, že se dokážeš ubránit. Čím více věříš svému tělu, tak tím máš i lepší vlastně nastavení mysli, tím máš více těch konvenčních maskulinních vlastností, které jsou ve výsledku atraktivní pro ženy a přitahují, jako je sebevědomí, jako je sebeovládání, jako je určitá zdravá forma dominance při komunikaci jako je to, že se neposedíš na zadek, to znamená, neposedíš na zadek z žádné krizové situace, to znamená nějaká mentální odolnost, schopnost ovládat své emoce a tak dále. No a když se na tyhle ty kluky podíváme, tak bez pochyby, ti leti randící Sisyfové mají jedno společné, ona z těch fotek, je to vidět, je to tam vidět, já nejsem žádný fitness expert, ale jednou ani jeden z těch kluků evide evidentně, evidentně Buď vůbec a anebo tomu příliš nedává. Hubení kluci, postavy vyhuble, je evidentní, že tady tenhle ten kluk. Zvlášť ten třetí, teda, ten má podle mě hubenější ručičky než moje přítelkyně. A moje přítelkyně je krásná femininní žena, teda, takže to není vůbec namířeno proti ní. Nebožel to kritika toho kluka, ty kluci jednoduše zanedbávají fyzický vzhled. Tady by někdo mohl nabídnout, jo, lovče, oni mají chudáci nevýhodu, to jsou ti ektomorfové, jestli se nepletu e ektomorfové, ti, e ti šlachovití kluci, spíše hubení kluci, co nenabírají svaly. Jak říkám, nejsem fitness expert, tady nějaký poučky nebo rady nechám někomu zběhlejšímu. Dobrý kanál na tom má třeba můj oblíbený autor Miloš Uhrabka. Nicméně i ektomorf ze sebou může něco udělat, může cvičit, může trénovat a ti kluci prostě... Nechají vidět, že to zanedbávají. A to je teda první, první bod, u kterého je potřeba se zastavit. To znamená, co bych jim doporučil, kdyby náhodou se zeptali na můj názor, je jim necpu, samozřejmě, abych jim doporučil. Hele, Honzo, pane Vůdy a pane Tomáši, já oceňuju, že, oceňuji, že oslovujete holky, že jste si dodali odvahu, to chce velkou odvahu, vykročit z komfortní zóny a oslovit cizí ženu. Je to podle mě velmi zdravý způsob seznamování, ale co takhle, než s tím začnete, co takhle si dát nějaký fyzický program a Nejdříve takový třeba tři, čtyři měsíce strávit pravidelným posilováním tím, že na sobě makáš. Pochopitelně vždycky říkám to zásadní pravidlo, nedělej to primárně kvůli ženám, dělej to primárně vždycky kvůli sobě, protože ve výsledku pro tebe ten největší benefit bude vlastně tvoje lepší sebevědomí, tvoje lepší pocity, vůbec mentální nálada, protože během cvičení si se nám vyplavuje dopamin, endorfiny a podobně. Lepší fyzička, to, že víc vydržíš, to, že potom budeš mentálně odolnější, pochopitelně, protože mentální odolnost je založena vlastně i na fyzickém stavu. Pokud si fyzicky v prdeli, tak tvoje mentální odolnost nikdy nebude na příliš vysoké úrovni. Dejte si kluci, zkrátka několika týdení až měsíční, zápřah v posilovně, případně bych přidal nějaký bojový sport, samozřejmě pod ohledem trenéra, že jo, zase jakoby nepustit se do toho jako blázen, v tom smyslu, aby si sneuroval nějakou šlachu nebo něco takového, takže opatrně s tím a nejdřív trošku svou fyzičku dostat na úroveň, to je ten první krok. Jakmile vyrážíš do ulic v rámci studeného balení, jako vyhublej kluk, který by mu opravdu nakopala zadek i moje, třeba i moje přítelkyně, tak tvoje šance pochopitelně klesají. Jo? Já vím, že ještě jednou připomínám, jasně jsem si vědom toho, že fyzička není všechno, takže můžeš to teoreticky vykompenzovat. Jasně, tady kdyby pan Tom, dejme tomu, vezmu si jako příklad, kdyby pan Tom byl slavný, nebo nemusí být ani slavný, ale kdyby to byl zpěvák v kapele, na jehož koncert, na jejíž koncert přijde několik stovek lidí, tak ano, v tu chvíli by vlastně jeho sociální status vykompenzoval třeba jeho slabší fyzičku. To je výhoda nás chlapů, že vlastně jsme komplexní bytosti, že se na nás dívají velmi komplexně, jednoduše není Není tam jenom jedno hledisko, které je důležité, to znamená, že pokud v něčem trošku zaostáváš, tak to jinde můžeš vykompenzovat. Takže tady si dokážu představit, kdyby pan Tom byl úspěšným zpěvákem, který se tím vydělává za první slušný peníze a má třeba fanoušky, má různě po sociálních sítích, tak samozřejmě jeho socioekonomický status by to vykompenzoval. A v tu chvíli on by si možná mohl dovolit kašlat na poslovnu, spíš si frknout něco do, fut, do nosu a pak začít konceptovat, tady samozřejmě nic takového nepodporu, to se ti nakonec vymstí a doporučuji vůbec nebrat o mamné látky, ale ze srandy jsem to tak zmínil. Myslím, že pan Tom to ale nedělá. Pan Tom je prostě anonymní kluk z Davu s průměrným pravděpodobně socioekonomickým statusem, který v tomto tom smyslu nějak nevyniká a má mizernou fyzičku. To je blbě. To je blbá kombinace stejně tak tady jo, pro ty ostatní kluky platí, platí to samý. Tady kdyby pan, pan Honza, tady v tomhle tom, tom je jako hipster alternativním outfitu, kterýho se ještě dotknu dneska, tak kdyby to byl nějaký vizionář, který zahajuje svůj čtvrtý startup, úspěšný a podobně, Jasně, v tu chvíli by spousta žen třeba na jeho přednášce, na jeho biznis přednášce, kdyby v tu chvíli vykládal jako kontextuální alfa o biznisu a bylo by tam několik atraktivních žen a ty by ho v rámci té přednášky považovali za kontextuálního alfu, který je velmi atraktivní, tak v tu chvíli by jeho fyzika nehrála takovou roli a on by to vlastně vykompenzoval. Ale obávám se, že ani jeden z těch kluků nemá zatím třeba, protože jsou to mladí kluci, ale jednoduše nemá v tom svém životě zatím žádný takový faktor, který by vykompenzoval jejich fyzičku a proto doporučuji no, mazej sakra do posilovny, jo, ty hubeniouré. <laughs> nemusíš být, když se podíváte na mě, já taky nejsem žádný Arnold, jo, nebo něco takového, ale jednoduše jsem v posilovně, minimálně jednou za 48 hodin s velmi, s velmi vzácnýma výjimkama. Přiznávám se, že teďka vlastně, když jsem makal na novém kurzu, tak jsem si dneska dal, nebo jak jsem si tenhle týden dal, no vlastně předcházející týden, jsem si dal pátek, sobota, neděle, pondělí, bez posilovny, cítil jsem se na prd, ale měl jsem toho hodně, ale tohle se stává velmi, velmi výjimečně z pravidla sportu jednou za 48 hodin. Takže mizerná fyzička, která není vykompenzovaná jiným jako pozitivním faktorem, jako je třeba velmi, nebo ne velmi vysoký, ale vyšší socioekonomický status, tak z tebe dělá randícího sisyfa hned na začátku. Málo která holka bude zaujatá klukem s průměrnou, s průměrnou fyzičkou. Jak říkám, nemusíš být nabouchaný, nemusíš být mega ale trošku, chlapštější postava by byla, byla záhodná, pravděpodobně by ti přinesla více úspěchu. Pane Big Boy, takže když chodím na procházky denně 12 km a jsem tam překonám svůj největší rekord v procházce, znamená to, že jsem v kondici nebo ne? Pane Big Boy, na tohle ti neodpovím, protože nejsem fitness trenér, nejsem odborník a, na tohle to ti nedokážu, nedokážu odpovědět. Procházky jsou fajn, jako chůze je hezká věc, ale... Dospělý chlap, jako jsem přesvědčený, potřebuje k tomu. Procházka je jako podle mě velmi hezká pro důchodce, jo? udržovat se v kondici. Moje maminka třeba pravidelně chodí na procházky, dokonce běhá. Teďka před uh, už další dobu začala běhat a je 70 let, brzy oslaví 70 let, takže ji pozdravuju tímto. Ona na ten stream asi nekouká, ale stejně tak jí posílám pozdravy tak ta chodí na procházky a běhá. Chlap potřebuje, zejména pokud chceš působit jako maskulní chlap, tak to, jako k tomu potřebuješ nutně přidat zvedání železa, minimálně. A ideálně taky nějaký tvrdý sport. Box by byl ideální. Ale alespoň to zvedání železa. Procházky sami o sobě nestačí, podle mýho názoru. Tak, tohle byla fyzička. Druhý způsob, jak ze sebe udělat randícího Sisyfa. Co mají dále tihleti tři kluci společného? Co mají společný pan Honza, pan Woody a pan Tom? Je to něco, co právě teďka řeším ve svém novém kurzu. Jsou to hadry. <laughs> Jsou to hadry, který jim bez výjimky, tam prostě mezi něma není rozdíl, není tam výjimka, ty hadry jim v nejlepším případě nepomáhají. A v horším případě jim to kazí. <laughs> tak to prostě je, ta realita. Já tady nejsem jako nějaký fashion expert, já už jsem tohle to poznamenával. Nejsem nějaký nejsem odborník, co se týče oblečení a tak dále. Nicméně dokážu nebo od, jako odhodlám se říct, že ani jeden z nich jednoduše nemá na sobě něco, co by mu pomáhalo při randění. Začneme tady. Začneme pan, tady panem Honzou. Pan Honza spadá do kategorie, kterou řešíme právě s Marí v našem novém kurzu, a té kategorii říkáme, a teďka bez urážky, to nemyslím, ale je to trošku jako vtipně podáno a jí říkám módní klaun. <laughs> módní klaun. Pan Honza je podle mého názoru lehký módní klaun. Jo, není těžkotonážní módní klaun, není to v jeho případě až tak hrozný, ale je lehký módní klaun a v čem spočívá jeho módní klaunství, v čem tam rozjíždí to šapito. Definice módního klauna, my to hodně tady dopodrobno rozebíráme v kurzu Udělej dojem svými hadry, ale ve zkratce řečeno, podstata módního klauna spočívá v tom, že kombinuje kusy oblečení, který k sobě nejdou. Kombinuje barvy, které k sobě nejdou, střihy, které k sobě nejdou a vytváří to podivnou směsku, která dává vlastně najevo to, že ten kluk neví naprosto nic o oblíkání a bohužel ženy jsou vůči tomuto velmi, velmi vnímavé. A ten kluk skrze to svoje oblečení vlastně komunikuje nižší, dejme tomu, nižší rozhled, co se týče toho, co se nosí, v čem vypadá dobře. Některé ženy se to mohou vyložit i tak, že komunikují jistou formu nižší sociální inteligence jo, je to tvrdý takhle říct, ale je to prostě fakt. Ženy si prostě vybírají tvrdě, to je jednoduše realita romanticko-sexuálního trhu, muži se dvoří a ženy se vybírají, ženy si vybírají, muži hledají důvody, proč ano, ženy z hledají důvody, proč ne. Když se podíváme tady na pana Honzu, tak bez pochyby, co se týče hadrů a nemusím být opravdu žádný žádný versáče, abych poznal, že Honza tam má spíš ty důvody, který u spousty, u spousty holek řeknou, ne nežli nežli ano. Protože to módní klounství tam trochu je. Má vlastně na sobě hadry. A my to, Marie mi to ještě poměrně dost jako vysvětlovala, takže já do toho teďka možná vidím trochu víc než předtím. Hadry, který k sobě nejdou. A tady je nějaký oversized uh, sako od obleků. K tomu tady tyhle ty volný džíny boty na poměrně vysokých platformách a pak je tady tahle a to je by koruna, že jo, toho stylu modní clown, žlutá šiltovka A dohromady to vytváří dojem, že to prostě vůbec neladí, vůbec to k sobě nejde, zejména ta žlutá šiltovka Podle mého pevného přesvědčení je něco, co se k tomu absolutně nehodí. Jednoduše prostě sako, společenský sako, který ještě že jo, je evidentní, takový, jako že mu nesedí, ale dobře, to by se možná dalo ještě prominout, že to je takový ten hipster styl. Tak tomu tady třeba ta žlutá šiltovka to prostě je něco, co nejde dohromady. A teďka já vím, že zase se ozve spousta lidí no, ale tak to je prostě aspoň, aspoň originální a tak vyjadřuje svou osobnost a podobně. <laughs> Jak to říct? Podívej se, když to řeknu opravdu jako hodně hnusně, hodně tvrdě, tak bezdomovec, který se slíkne uprostřed náměstí a vysere se do kašny, je taky originální a taky je osobnost. Ale ne v pozitivním slova smyslu. Já tady jako vím, že teďka za to se schytám kritiku, že jsem možná moc krutý, moc tvrdý. Já zase nepopírám, že já sám tak někdy můžu být hastroš a módní clown. Ale pokud ten kluk opravdu vyráží na plánovaný studený, studený balení přes den, tak by měl vypadat co nejlíp. Jeho oblečení by mu v nejlepším případě je mělo pomáhat. Zaujmou ty holky. Měl by v něm vypadat lépe než nahý, lépe než ve skutečnosti. A pokud ne, teda pokud, je to, pokud žádám příliš, tak v tom smyslu by bylo dobré aspoň to zařídit tak, aby mu neškodilo. A tady tohleto oblečení tomu Honzovi podle mě pravděpodobně škodí. S velkou pravděpodobností mu škodí, protože ty kusy oblečení se k sobě nehodí. Je to prostě trošku módní klaunství, který uh, on si třeba je se líbí, kluci takhle vždycky, jako ti kluci argumentují, mně se to líbí, jo, to je můj jako osobní styl, to je prostě moje myšlenka, tady tohle to mám k šiltovku po dál, je to pro mě srdcovka, vypadá podle mě dobře, a říkám, chlape, tyhle zahoď tu k A další věc, další velká diskuze, věčná diskuze i s některýma klukama, který mám třeba v osobním tréninku, dlouhý vlasy. <laughs> Tohle je taky věčná diskuze. Honza má dlouhé vlasy. Jo, dlouhé vlasy a tady tuhle tu čmeláčkovskou kšiltovku. Dlouhé vlasy podle mě Honzovi rovněž nepomáhají. Opět je to vlastně něco, co kromě té jeho fyzičky mu přináší zase při tom randění a při oslování holek minusové body. V čem je problém s dlouhými vlasy? Nekonečná diskuze, zejména teda s máničkama, který se jich furt nechtějí vzdát. Příběh dlouhých vlasů. Můj táta je nosil a můj strejda. V 80. letech někdy, nebo v 70. možná. Tenkrát to bylo cool. Tenkrát dlouhý vlasy na chlapech byly atraktivní a mělo smysl je asi nosit. Možná, kdybych byl kluk v 70. letech, tak bych možná taky nosil dlouhý vlasy. Proč? Tady je potřeba mít trošku vhled do sociokulturní situace. Co vyjadřovaly dlouhé vlasy v 70. a 80. letech? Jak tady v kontextu střední Evropy, tak dejme tomu někde na západě. Odpor proti establishmentu. Zde v Čechách konkrétně odpor vůči komunistické straně, že jo, vládnoucí nomenklatuře. Když tedy si na sebe kluk vzal dlouhý vlasy, nebo když si nechal narůst dlouhý vlasy, tak on vlastně komunikoval určitý charakterový vlastnosti, které jsou pro ženy atraktivní. On to možná zase nedělal primárně kvůli ženám, což je taky skvělé. Dělal to třeba kvůli zájmu o kulturu, rokovou hudbu a právě z odporu vůči establishmentu, ale příjemným vedlejším benefitem pro tyhle ty rokový máni, máničky v 70. a 80. letech bylo to, že oni skrze svůj vzhled, skrze dlouhé vlasy komunikovali vlastně konvenční maskulinní vlastnosti, jako je odvaha jako to, že ten chlap má koule, že má sebevědomí, že má určitou míru drzosti a to jsou zejména pro určitou sortu žen, třeba mladší žen, velmi atraktivní vlastnosti. Takže v té době to mělo smysl nosit dlouhý vlasy. Zvlášť, když komunisti říkali, že jo, když máš dlouhý vlas, nechoďme mezi nás, ty máničko a podobně. Že jo, zase hoši, ST-báci, lovili a podobně v tu dobu to bylo atraktivní. Předpokládám, že to bylo atraktivní i vlastně v kontextu třeba Ameriky, tam to zase představovalo a já nejsem se nějaký velký kulturolog, ale předpokládám, že tam to třeba komunikovalo zase právě příslušnost k rokové hudbě nebo k tomu publiku rokové hudby nebo metalu a podobně a zároveň zase odpor vůči establishmentu, vůči konzervativcům a tak dále. Atraktivní rebelství je zejména pro určitý segment mladší žen velmi atraktivní chlapská vlastnost. Jak je to dnes, když tady pan Honza si nechá narůst dlouhé vlasy a zakryje je tady svůj Komunikuje konvenční maskulinní vlastnosti a charakteristiky? Ne, nekomunikuje, protože doba se zkrátka změnila. Už nemáme rok 1975, je-li to. Máme rok 2024. V dnešní době vlastně dá se říci, boj proti nomenklatuře má úplně jinou podobu. <laughs> boj proti Matrixu. Vlastně jako dá se říci metaforou dnešní době je, můžeš si dovolit cokoliv chceš. V dnešní době na TikToku, že jo, všichni, všichni Instaflundrové a Instaflundry se předhánějí v bizarnostech. Dnes je dovoleno vlastně téměř vše, to znamená, dlouhé vlasy naprosto pozbyly tady tenhle ten kulturní význam nějakého rebelství, nějakého boje proti establishmentu, proti, dejme tomu, silnějšímu nepříteli, jako je buď komunistická strana, nebo, dejme tomu, na západě nějaký konzervativní establishment a podobně. Tím pádem v dnešní době dlouhé vlasy pozbyly tenhle ten atraktivní kulturní element a už jednoduše chlapy v nich nejsou takový frajeři. Zároveň potom tam nastupují ty praktické věci. Většina chlapů v reálu nevypadá příliš dobře s dlouhými vlasy. Proč? Protože je vlastně náročný se o ně starat, že jo? Teď vidíte ženy, holky, které mají dlouhý vlasy, co, co, s tím mají sraní, jo? Jak, tomu to musí made furt, ty vlasy jsou furt mastný, je to, je to komplikovaný se o to starat, takže většina těch chlapů nemá syn trpělivost, nevypadají dobře, mají mastný ty vlasy, ten účes není dobrý, většinou chlapy nemají ani tak dostatečně hustý vlasy na to, aby, aby jim to opravdu slušelo. Ano, je tady pár výjimek z pravidla, jenže ty bohužel nejsi žádný Jason Momoa, jo, pravděpodobně, nejsi žádný Havajan, prober se, sakra. Takže opravdu těch chlapů, kterým by v dnešní době slušili Dlouhé vlasy a přinášely jim plusové body, co se týče randění a vůbec co se týče vzhledu a tak dále. přinášeli jim prostě plusové body navíc pro sociální status ve smyslu vzhledu. Je minimum. Jsou tady nějaké výjimky, jo? teďka mi občas vyskokuje na, na Instagramu video nějakého týpka, Reels, nějakého týpka, který se venuje jako středověkem zbraním a on má takový styl, takový jako středověký válečník, nějakého kelta a furt tam jako vrhá nějaký oštěpy a střílí z luku a provádí tady tyhle ty eskapáry a jasně, že on když se slíkne do půl těla, má tam ty buchty a střílí z toho longbow, z toho dlouhého anglického luku, tak jasně pro něj ta image s dlouhými vlasy je v pořádku, protože je to autentické, k němu se to hodí, vlastně to doplňuje jeho, jeho styl, jeho zaměstnání, dá se říci, ale pro většinu kluků v dnešní době dlouhé vlasy nejsou úplně atraktivní, dlouhé vlasy v dnešní době nejsou, nejsou symbolem vlastně atraktivních rebelů, ale jak ta doba pokročila, jak se změnila, tak jsou právě symbolem, nebo staly se symbolem spíše ajťáků s nízkou sociální inteligencí, bohužel. <laughs> jo, teďka určitě už vidím, jak, jak mi teď někdo začne dávat do, do, do plešatějícího páprdy, který prostě jenom závidí vlasacům a podobně, ale je to, takhle, je to tak, jo. A kluci, kteří furt trvají na nošení těch dlouhých vlasů, tak vlastně e, jako, prozrazují zase jako v určitém smyslu nedostatek pochopení pro sociokulturní významy jednotlivých třeba elementů chlapského vzhledu. Tak to prostě je. Takže, jo, abych tady e, ukončil svůj filipiku ohledně těch <laughs> dlouhých vlasů. Panu Honzovi s jeho fyzičkou, s jeho oblečením, bych hrozně nedoporučoval nosit dlouhé vlasy zakryté tady tohletou šiltovkou. Celkově jeho Módní styl mi přijde právě ve stylu módního klauna. Hadry mu to zkrátka kazí. Kazí mu, uh, jsem přesvědčený, že většina žen v nejlepším případě si řekne: a to je jako takový podivný průměrný kluk, ale uh, spíš hodně žen si řekne: uh, co to má za kšiltovku, jo, a ty dlouhé vlasy uh, uh, a mínusové body, mínusové body. A Hon zase pak diví, proč mu, proč se mu nedaří. Protože vlastně už když ta žena ho vidí, jí Ho k, jako, když ho vidí, jak k ní přichází, tak už si jí v hlavě jako rodí myšlenka doufám, že ten jako nebude se mnou nic mít, protože nemám zájem. To je tvrdá realita. Máš-li dlouhý vlas, nechoď mezi nás. <laughs> Ti ostatní kluci jsou na tom zase podobně, proto jsem si vybral zase jako takový takový reprezentanty jako randících sisyfů, tady pan Woody, toho bych nezařadil do pozice módního klauna, ale pan Woody je zoufalý průměrňák, takzvaně. Zoufalý průměrňák, až možná, tak trochu podprůměrňák, podívejme se na něj, ono je léto, takže tady jasně černý tričko, tím asi člověk nemůže nic kazit, ty kraťasy podle mého názoru nevypadají dobře na něm, působí lacině, ten vzor není podle mě dobrý a ty jako fusekle tady v těch dlouhých botech, jasně, tyhle, jako ty mě taky uvidíš, když jdu tady do poslovny ke Kubovi, tak já si klidně na sebe vezmu něco podobného, ale já nemám v plánu oslovovat holky v tu chvíli, když jdu do poslovny, já mám v plánu zvedat železa, těch 15 kg na bench press, abych zvládnul. Uh, takže pan Woody vyráží do ulic balit holky a zase jeho hadry vlastně už předem mu přinášejí v nejhorším případě nulové body, ale obával bych se, že v, některý, v případě některých žen jsou to až mínusové body. Uh, jeho vzlet takhle tady s tím letím, tuším, že egyptským nějakým symbolem na krku. <laughs> uh, no, prostě ten vzlet nic moc. A tady v případě pana Toma, Zase v rámci třeba kurzu, co se týče hadrů, my budeme s Marií doporučovat jednu věc. Jsi klukem, který je spíš začátečník, začíná randit, začíná slovat holky, drž se, spíš jednoduchosti, divoký vzory, tady tohle trička třeba, plus tady tenhle ten klobouček, který podle mého názoru působí spíše gay, tak podle mě zase není něco, co by tomu klukovi pomáhalo. Jo, já chápu, že u určitý části publika teďka možná zbudím hejt, jako co si dovoluju tady jako soudit kluky. No to myslím dobře, ale chápu, že facan fack, možná přilítne, ale je to tak. Takže moje shrnutí, druhá věc, která z těch kluků dělá randící sisyfy, je v oblečení. Po fyzičce, která v jejich případě je průměrná až podprůměrná, tady máme průměrné až podprůměrné oblečení, někdy balancující na hraně modního klauna, případně až jako těžkýho, těžký, nebo ne těžkýho, ale prostě jako lehkýho podprůměrňáka. A už víme, že ženy na základě hypergamy nechtějí randit s módními klauny. Nechtějí randit, nechtějí randit, s podprůměrňáky. Taková je dnešní situace. Každá i docela průměrná žena se ptá, v čem je ten chlap je lepší než ostatní. Pan Woody není oblečen lépe než ostatní kluci v nejlepším případě je oblečen prostě normálně jako standardní, jako standardní šedivá masa ostatních, ostatních chlapů. Tady zase je potřeba říct, zase jako můžu zmínit, že třeba tady pan Honza, kdyby potenciálně byl prostě nějakým zajímavým umělcem, plácnu, známý DJ, který se vyžívá tady v takovémhle jako trošku clownským oblečení, Dobře, v tu chvíli by se to mohlo stát součástí jeho image a mnoho, mnoho žen by mu to odpustilo, protože když by byli na párty, kde on hraje zase jako kontextuální alfa za pultem a DJuje tam, super, jo, odpustili by mu to, možná by některý to nakonec shledávali atraktivním, ale zase pan Honza nemá tady tenhle ten, pravděpodobně nemá tenhle ten sociální status, takže tam zůsta, zase zůstává průměrnost až podprůměrnost. To je prostě tvrdá, tvrdá realita. A tady, tady, jsou kořeny toho, proč, proč těm klukům to nefunguje. Já vím, jak říkám, ten dokument možná, jestli byl částečně hraný, je to možný, ale já se vůbec nedivím, že ti leti kluci jako nezískávají nezískávaj příliš kontakty, že se prostě s ženami příliš nedaří. Takže moje doporučení těm klukům, kdyby o něj stáli, a, a, oni jsou v podstatě jen takový jako příklady, takže samozřejmě tohle je doporučení i pro další randící Sisyfy, kteří mi občas píšou, píšou tady na infozavináčlovsudeník.cz nebo mi píšou uh, frustrovaný komentáře tady na YouTube, a studený balení nefunguje, oslovil jsem už tisíce žen a žádný číslo, žádný rande, že mají doporučení po tom, co uh, vypadneš z posilovny, zkus udělat něco se svýma hadrama já ti necpu svůj kurz, jako nemusíš se dívat na můj kurz, ale další cestou je třeba popros nějakou, tohle je jako jedine, jedna z mála situací, kdy se ti hodí ženská kamarádka, já obecně chlapům doporučuji jako neinvestovat svůj čas do ženských kamarádek, to, to není pro chlapa dobré, dobrá strategie, ale tady se ti hodí jedna kamarádka, která má vkus, která se ti líbí a ti s ní jedno odpoledne nakupovat a kupte ti aspoň jeden takzvaný outfit, když mám použít ten expertní anglicistní výraz, jeden outfit, ve kterém budeš vypadat aspoň trochu dobře, který ti to nebude kazit až vyrazíš na další plánovaný studený balení, tak si vem na sebe sakra něco, co ti to nekazí, jo? Co, co není na úrovni módního klauna nebo hastroše podprůměrňáka nebo v lepším případě průměrňáka něco za ti třeba sluší trošku. Jednoduchost, nepřehání to s těma kombinacema, ostříhej si tu palici, jo, dlouhý vlasy, pokud prostě nejseš, nejseš Jason Momoa, nejseš MMA zápasník slavnej, nejseš jako chlap, který má 100 000 sledujících na Instagramu, protože je drsný kelt a umí střílet z dlouhého luku a házet kopí. Spíše si ostříhej ty dlouhý vlasy. Pokud teda nejsi výjimka z pravidla, jo, kterých je opravdu podle mě jeden z tisíce. A myslíš si, co chceš, samozřejmě. Jako můžeš to brát tak, tohle je teďka tajná agitka mýho počátečního nebo nově vznikajícího klubu plešatců, ale je to tak, s těma dlouhýma vlasama. OK, koknu do komentů. Je tady 80 lidí, skoro 23 lajků. Hoď tam palec nahoru pro všechny vlasáče. Uh, Michal píše, v 70. a 80. letech byly dlouhé vlasy znak rebelie, dnes je to naopak znak konformity vyspiráti. Uh, no, to je to, o čem jsem mluvil. Uh, nevím úplně, prostě ten sociokulturní význam toho módního nebo, nebo stylového rysu dlouhý vlasů se bez pochyby změnil. A kluci, kteří na nich furt trvají, jim prostě uniká na základě toho, že nemají sociální inteligenci pro to, aby to pochopili, tak jim to, to musí někdo říct, jo? Ten, kontext se změnil. V 80. letech tvůj fotr byl frajer, holky na něj letěly. Dneska se to změnilo, jsme o 40-50 let dál a dneska ten sociokulturní kontext je jiný a jak jsem zmiňoval, já tady nebudu zabíhat do politiky, piráti mě nezajímají, ale rozhodně jako dlouhý vlasy, umaštěný dlouhý vlasy pod šiltovkou jsou dnes symbolem neatraktivních kluků s nízkou sociální inteligencí z pravidla na pár nepatrných výjemek. Jo? seš v rokový kapele, hraješ metal a už máte úspěch, jasně, nech si ty dlouhý vlasy. Pokud děláš jako ajťák, ostříhej si je, sakra, ostříhej si tu palici. Koukám na další komenty, kdy bude další vysílání s Milošem. Já už jsem tady tohleto jednou komentoval. Miloš Jako já už jsem s Milošem několikrát plánoval vysílání, ale on má teďka jako denní program v tom smyslu, že pro něj je velká potíž pro jako makat v 7 hodin večer. Já vždycky své streamy začínám pochopitelně večer. A Miloš má pro ten svůj cirkadiál, protože on nejde, že jo, tady je ten biohacking tak on má svůj cirkadiál nastavený tak, že je nejefektivnější dopoledne a prej v 7 hodin večer je úplně hotový. Takže do streamu z tohohle důvodu se mu nechce. Uvidím, jestli někde ho pozvu třeba na natáčení nějakého videa. Do streamu pravděpodobně teďka ne, protože prej jako 7 hodina večerní mu nevyhovuje. Už je příliš znaven asi. <laughs> OK... Uh... Miroslav píše, taky jsem měl dlouhé vlasy, ale jen jako změnu a styl rockera a jistým způsobem jako recesy. Uh, já chápu Miroslavě, pokud tu máš jako recesy, já tady nejsem žádná módní policie, dělej si sakra, sakra co chceš. Jo. Akorát tady je prostě otázka. Uh, máš v životě dostatek atraktivní žen? Dělej si recesy. Uh, Seš klukem, který si stěžuje tady jako Honza vůdy a Tom si stěžují na to, že nemají v životě ženy vyrážíš na studený balení, tak v tu chvíli jako není úplně prostor pro recesi, jo, to je něco podobného jako kdybych kdyby tomu uh, měl uh, třeba v plánu vylíst na sedmitisícovku a předtím se střelil do nohy z recese, jo, to není úplně funkční funkční strategie. Eh, pak ještě mrknu na vaše komenty, hojte tam palec nahoru, eh, napište mi na info.zavináčlovsudeník.cz, pokud vás zajímá nový kurz s Marí ohledně, ohledně eh, správného oblíkání, jak právě nebejt hastro, až nebejt modní clown, jak to dělat trochu líp. My tam budeme dávat konkrétní tipy, jak se právě vyhnout tady tomuhle, že, že máš prostě styl, outfit, který ti vyloženě škodí při tom, při tom oslování oslovování a nepřináší ti plusový body, jako tady tyhle ty fus, fusekle prostě. A ty rady jsou i sofistikovanější, tady jako s mám myslím, že nemusí být člověk zase žádný módní genius, aby to pochopil, žádný Lagerfeld, že ano. <laughs> Můj brácha má boty Karl Lagerfeld a vypadají jak důchodky. <laughs> Protože se mu kvůli tomu směju. Poslední bod, kde to modní sisyfové potom, nebo randící sisyfové potom jakoby kazí, a to už je takový širší, to je taková širší oblast, tak to je komunikace. Styl komunikace a toho se jenom dotknu. Tady prostě pokud ti kluci, ti kluci by vychytali svou fyzičku, vychytali by své oblečení, měli by, měli by větší šanci na to uspět a pak tam jakoby přichází ten element komunikace, který dá se říci je asi na nejdelší dobu, co se týče snažení a co se týče jakoby sebezlepšování. Tady prostě některým klukům je dáno a některým trochu méně, abych tak řekl. Jde prostě o takzvané sociální a komunikační dovednosti, jak se s ženami bavit a podobně. Tady, jestli si dobře pamatuju na ten jeden díl, jeden díl těch pick tak jeden z těch kluků, Uh, tam byl na rande s nějakou atraktivní holkou, nevím, jestli to byl nebyl náhodou tady tenhle, ten uh, ten Woody, anebo jestli ten Tom, já už si nepamatuju. A byla tam scéna, že oni tam sedějí na tom rande a ten kluk asi 10 nebo 15 minut mlčí <laughs> uh, na tom rande. Což je jako uh, takhle. Já vždycky říkám, jako. Uh, když, zazní, jako když, když nastane trapný ticho, takzvané trapné ticho že jo, při tom prvním rande, která, která, vlastně není trapné, když ho pojmeš správně, tak se toho neděje, se ho zůstane uvolněný jak lidi chvíli mlč, to je v pořádku, jako občas pomlka může dodat i váhu tvým slovům. Pomlka, pauza v hovoru je vlastně velmi silným verbálním prostředkem, že? Slyšíte ještě, jak ty moje slova rezonujou tady díky té pomlce. Takže <laughs> pomlka samotná špatná není. Trošku ticha taky ne na prvním radné. Klidně se odmlč. Napij se lahodného zázvorového čajdy například. Pokud chceš teda z příměsí rumíčku, já ho mám bez rumíčku samozřejmě, na slušňáka, na skouta. A pak pokračuju v hovoru. Pokud ovšem jako uh, to dojde tak daleko, že mlčíte 10 nebo 15 minut, v tom seriálu to bylo tak vykresleno a já předpokládám, teda, že to nebylo nahráno, nebo jestli to bylo opravdu jako domluveno, ok, možná je to taky možný. Každopádně tam už jako to naznačuje, že ten kluk, a já se teďka opravdu nepamatuju, který z nich to byl, ale myslím, že to byl jeden z nich, možná to byl tady tenhle, ten Tom, to už naznačuje, že tady máme vlastně třetí element randícího Sisyfa mizerná, průměrná až podprůměrná fyzička, nic moc hadry v jeho případě, jo? v nejlepším případě průměrně, možná přidávající nějaké jako spíše mínusové body kvůli tomu kloboučku, který bych teda odložil by, být jim. A k tomu máme mizerné, evidentně mizerné komunikační a sociální dovednosti. Kdyby ten kluk se mrknul dejme tomu klidně i na tvorbu jiných autorů, který třeba může sledovat, nebo nějaký coach, kdyby mu řekl, nebo jeho kámoš, kdyby mu řekl, nebo kdyby se podíval na můj trénink, co říkat ženě na prvním, na prvním rande, který jsme natočili s Kristínou, tak ví, že tady tyhle ty pomlky, tohleto dlouhé mlčení <laughs> není absolutně potřeba. Můžeš se odmlčit na chvíli samozřejmě a jak se tomu vyhnout, buď pozorný posluchač a ženě kláď doplňující dotazy. Ptej se, jednoduše. Bum, žádná velká věda. Nemusíš být zábavný, nemusíš být clown, nemusíš být eh, velký bavič. Jako Trénovat si, dejme tomu, storytelling a vyprávění příběhů, to nezaškodí. To samozřejmě je taky fajn, jo? umět mluvit. Verbální schopnosti jsou dneska super schopnostmi, zejména v dnešní kultuře a v dnešní ekonomice, která je zaměřená na pozornost. Žijeme v ekonomice pozornosti, takže ten, kdo do, umí dobře mluvit, má bez pochyby výhodu. Nicméně na prvním rande, když jsi začátečník, tak nepotřebuješ být nějaký výřečný rétor a podobně. Uh, ale 15, 15, minutová pauza je příliš, chlape. Uh, mrkni na co říkat, že je na prvním rande, nebo se podívej na jinou tvorbu autorů, trošku na tom zapracuj. A praxe je samozřejmě fajn, to je taky, tím se to dá taky zlepšovat, ale určitou strategii, určitou techniku mít je rovněž dobré jako základ a tady ti může pomoci jednoduchá pou, pou, poučka nebo rada. Buď pozorný posluchač, zajímej se o tu ženu, a kletí doplňující otázky na zajímavá témata. Ideálně, jak říkám, ve své e-knize nebo audio knize Lovců Trénink zbali kolem 40. minuty, 45. minuty prvního rande byste neměli mlčet 15 minut, ale 15 minut se bavit žhavě na téma vztahů a na téma sexuální zážitku a preferencí. Jde to s každou ženou, pochopitelně ne. Nicméně na prvním rande znamená to, že už si tu ženu nějakým způsobem zaujal, takže tam nejste kvůli tomu, abyste diskutovali strategii vašeho korporátu na příští fiskál a podobně, se tam kvůli tomu, abyste diskutovali vlastně váš případný potenciální budoucí romanticko-sexuální vztah nebo pouze sexuální vztah a k tomu rozhodně patří hovor o vztazích a o sexu. Já stejně jako spousta ostatních kluků, kteří mě sledují a potvrzují mi to jak v lovcové kruhu, tak třeba kluci, kteří mi píšou hodnocení mé e-knihy, audioknihy, shodujeme se v tom, nejlepší téma na prvním rande jsou vztahy a posléze sex. Je tady určitá sorta žen, určitá skupina žen, které, se kterým s nimi to třeba nejde. Jo, určitě je třeba typická 35-letá lovkyně podporovatelů, která takzvaně už je dáma a hledá si velmi rychle beta manžela podporovatelé, aby jí rychle přivedl do jiného stavu a e, zásobovali penězi, tak tady tato žena se třeba tomuto hovoru bude bránit. Může se to stát třeba i u velmi mladé, neskušené ženy, ale naprostá většina holek, věř mi, možná ti to přijde neuvěřitelné, ale ano, je to tak, naprostá většina holek, řekl bych takových 80, 70, 80%, se mnohem raději bude bavit s atraktivním chlapem, který je pozorným posluchačem a který má ty sociálně komunikační dovednosti, tak se s ním bude bavit na téma vztahy, na téma vztahové zážitky, vztahové preference, vtipné zážitky ze vztahů a posléze i sexuální zážitky, sexuální preference, sexuální příhody a tak dále. Mnohem, mnohem radši, nežli se budou bavit o počasí, o politice, o babišovi, o kydání hnoje nebo o tom, jestli nosit kšiltovku nebo nenosit kšiltovku na čmeláčka. <laughs> Takže tohle jsou tři oblasti, které z tebe dělají randícího Sisyfa. Pokud k ním patříš, pokud, pokud, patříš k Sisyfům, byl jsi strestán vesmírným klaunem, který tě proklel a bůh Zeus na tebe taky uvrhl kledbu a ty furt tlačíš ten svůj randící kámen na, na tu horu někde v zásvětí u pana H Hadese, no, to zase blbě skloňuju, úplně No, eh, už to nebudu příliš rozebírat tu mytologii, už se v tom ztrácím, tak zkrátka pokud furt tlačíš ten kámen nahoru a on ti furt padá dolů a žádný rande, tak za prvý, zlepši svoji fyzičku, nebuď mamlás, který s podprůměrnou fyzičkou vyráží na studený balení, zlepši svoje hadry, ať ti minimálně neškodí, pro boha, není to až tak jako složitá věc, Vyhni se kombinování naprosto neladících kusů oblečení, naprosto neladících stylů, tady jak to dělá pan Honza, prostě s oversized, oversized sakem, pladajícíma kalhotama a k tomu dlouhé vlasy a žlutá kšiltovka. Něco takového nejde prostě dohromady. Nebuď pod průměr nějakým až průměr nějakým, jako tady pan Woody, se svýma sama pravděpodobně stezka a ponožka každá pes jiná ves. A za třetí, pokud se ti permanentně nedaří, co se týče žen a už máš třeba vychytanou fyzičku a máš vychytané to oblečení, můžou za tom být sociální a komunikační dovednosti. Tam je potřeba studovat a v nejlepším případě taky praxe samozřejmě, v praxi to používat. Někdy může použít i třeba osobní trénink, že, že někdo si tě poslechne, a řekne ti, hele, tvoje komunikace, já vím, že jako když ten osobní trénink bez chlapem, tak ty možná se budeš bavit trošku jinak, než holkou, to je pravda, ale třeba ten chlap může, může ti aspoň naznačit, v čem může být problém. Někteří kluci prostě řeší ten problém v té sociální, sociálně komunikační oblasti to, že jsou takzvaně příliš hr, že je z nich cítit taková ta přílišná chtivost po té ženě. Že takzvaně nemají věci na háku, nemají tu chlapskou uvolněnost, nadhled a nezávislost na výsledku, což je ta nejatraktivnější vlastnost, kterou chlap může mít, ale ty ženy z nich cítí, že ty chlapy příliš, příliš tlačí na pilu. Sem spadají chlapy, kteří až příliš mechanicky následují určitý rady. Oni třeba udělají to, že se mrknou na nějaký trénink, tré, třeba na trénink doteku, jak se dotýkat ženy na prvním a druhém rande a pak to příliš jakoby mechanicky jedou. Jako, lovec tady říká, že se mám dotknout ženy, tak asi dotknu. Ale nedělají to přirozeně, nedělají to uvolněně, dělají to příliš mechanicky. Tam, jako těžko říct, tam je potřeba možná někdy konzultace, osobní konzultace s někým, možná se pobavit třeba s nějakou ženou, trošku si to s ní vyzkoušet, třeba zase s nějakou kamarádkou, to jsou situace, kdy kamarádky se můžou hodit teoreticky. To může být trošku složitější, ale věřím, že pro každého modního, ne modního, ale pro každého randícího Sisyfa je nakonec nějaké řešení, aby jeho ten šutr nezavolil. Tady tam ještě jednou palec nahoru, přes 80 randících machrů tady je a jenom 30 lajků, 27 lajků, dejte to aspoň na 69 a já se naposledy kouknu do chatu a za chvíli pokračujeme v lovcově kruhu, kde budu právě víc mluvit tady o tomhle kurzu a mimochodem kluci z lovcova kruhu budou mít zaráčo jako, jako takový bonus, protože chci, aby kluci z lovcova kruhu to měli tak, že hadry hrajou v jejich případě pozitivní roli, aby aby prostě jim přinášely plusové body. Já to dlouhodobě takhle mám. Já ještě jen opakuju, nejsem žádný módní guru, nejsem žádný versáče. Na druhou stranu moje osobní zkušenost s hadrama je dlouhodobě taková, že většina žen, když na to přijde řada, tak říkají, že se jim líbí moje hadry, moje, moje oblečení. Takže mi přináší jednoduše třeba nějaké ty plusové body navíc a chce, aby takhle to měli i kluci z Lovcova kruhu, takže to, ten kurz budou mít zadarmo, když tak se přidej do Lovcova kruhu, ať ho máš taky zadáč, Tak, Harley píše, Michale, mám venku ze 100% oslovení 50% rande, ale polovina z toho přijde na rande nenalíčená, obyčejná, obyčejně, obyče, oblečená a často svrdí nohy. <laughs> Pane Harley, uh, vidím, že ty jsi úplně fascinovaný těma smradlavými nohama. Já nevím, já nevím, jestli prostě působíš jako uh, takový food fetišista. Popravdě <laughs> uh, tvoje, je zkušenost je velmi, velmi specifická a nedokážu ti na to zcela uh, upřímně odpovědět. Asi při toho ještě určitý segment žen, nebo jestli to říkáš jako prdel, jakože všem tvým dámám smrděj nohy. Možná, prostě máš akorát hrozně jako citlivý čich, možná víš, jako podívej se na to, jakože takzvaně out of the box, možná tím holkám jakoby nesmrděj nohy, akorát, že ty máš prostě extrémně vyvinutý čich, jako, jakoby nějaký jako horský svišť, který cejtí to, že si nějaký scout zapalil cigáro za deseti hora, horami a za deseti kopci, tak třeba máš podobným způsobem jako vyvinutý čenich, tam čenicháš ty nohy, tak ti to přijde, že jim strašně smrdí, ale ve skutečnosti holky jsou úplně standardní, tak je, ti dá to dokážu odpovědět. Upřímně řečeno, jenom moje osobní zkušenost, mně se tohle stalo, tuším, že si dobře pamatuju, jednou. Jo, jednou se mi stalo, že jsem měla rande s holkou a byli jsme, tuším, že tenkrát u ní a v nás si sundala boty a že opravdu jsem cítil takový ten jako zápach z těch zapařených noh. mám takový dojem, že ona byla docela mladá, mě tenkrát bylo kolem to už je před mnoha lety, ale do dneška se to pamatuju, mě bylo kolem 30 let a jí bylo podle mě nějakých jako dost málo, to jako řekl bych, řekl bych jako možná kolem 20 nějak a a, a teď tyhle ty mladý holky někdy třeba jim to nedojde, jo? Jako já bych řekl, že prostě někdy se může stát, jo? že nemáš ty zkušenosti, vezmeš si třeba boty bez ponožek, nebo takový, ale tady tyhle ty food fetishistický témata nebudu rozepírat, nejsem na to expert. Uh, pan Wolfman píše, u vlasů vidím další problém, plešatící vlasy, pokud plešatíte a je to už vidět, raději jděte úplně dohola. Uh, jo, to jsme docela dobře doplnil pane Wolfman, to je takový doplnění, to je myslím, že případ tady pana vůdyho, uh, což je další další vlastně element, co se týče jeho vzhledu, kromě fyzičky a průměrného až podprůměrného oblečení, tak on... Na té fotce to není úplně vidět, ale myslím, že na jiném záběru tam bylo vidět on je jeden z těch typických kluků, který jsou jako sice mladý, ale už tam začíná to plešatění, už vstupuje do království plešaců, má tam velmi výrazný ty kouty a ten účes co má, mu prostě nesluší. Já zase říkám, teď na těch fotkách to není vidět, říkám, OK, ohol si tu palici, pokud, pokud jsi jeden z těch chlapů, kterým to nesluší, tak pak jiný řešení, Turkish Hairlines, <laughs> slavný turecký vlasový aerolinie, zajít si do Turecka, nech si to nastřelit. já vím, že to stojí nějaký prachy, to pak budeme řešit v rámci tohle kurzu. Je jako jasně, že když prosím, máš potom nějaké lepší, slušivější oblečení, takže že to stojí nějaké peníze. Jo? Já jsem si třeba dneska u Marie jako objednával košily na míru a to stojí nějaké peníze. Jo? To je pravda. Jako zase, když jsi 20-letý kluk, tak košili na míru si nekupuj, ale potom, když jsi šlapen třeba přes třicítku, tak bys třeba jednu v aspoň, jednu z šatníků měl mít, že jo, na, rande prostě. A pokud jsi kluk, který plešatí a nesluší mu vyholená hlava, vyřeš si to, než vyrazíš, než vyrazíš do ulic, protože ti to prostě škodí a ty neúspěchy se vrší a jenom zapadáš do té role Sisyfa, no. Tady pan Harley pořád jde ještě svoji, e, story ohledně nenalíčených holek, neupravených holek a podobně. E, pane Harlej, já ti, jak říkám, nemám ti k tomu co říct. Nikdy jsem, za prvý já osobně jsem se s tímhletím problémem nikdy nesetkal. Jak říkám, jako jo, pamatuju si, že možná jednou. Já jsem za svůj život absolvoval, jak píšu ve své e knize, už přes nějakých 300, zkouš to bude víc, že jo, I když už nerandím zase tolik jako dřív, tak e, tak jsem oslovoval prostě několik set randé přes 300 randé, a uh, tuším, že opravdu jednou se mi stalo, že si pamatuju, že holce se smrdili nohy. Pokud to, to se stává permanentně, já ti nemám k tomu co říct, jsi se, jakoby bizarní případ, pokud si teda neděláš prdel, pokud si děláš prdel, OK, možná napište někdo panu Hardleyovi do chatu, jestli máte podobnou zkušenost, já to podobnou zkušenost nemám. Občas se mi stane, že samozřejmě žena přijde na první rande. Ale to opravdu jenom občas, já, moje obecná zkušenost je taková, že prostě holky chodí na první rande minimálně, jakože nějak standardně upravené a často, často i jako velmi hezky upravené. Když tak padu Harlevi, odpověste, můžete s ním zahájit diskuzi. To je ode mě dneska všechno. Tohle je prostě příběh randících sisyfů, pokud patříš mezi tyhle ty kluky, který prostě randí, oslovujou a furt měsíce a roky vršíš neúspěchy a neúspěchy, zamysli se nad tím. Já, já se tomuhle tématu věnu mimo jiný taky ve čtvrtý kapitole e-knihy nebo audioknihy Lovců v tréninku z Bali. Ta kapitola je věnovaná základům pro balení. Píšu tam, než vyrazíš randit, dostaň své základy pro balení na nějakou uspokojovou úroveň. A ti to nekazej, jako tady těm klukům, kterým to bez pochyby, bez pochyby kazej. Napiš mi na info.zavináčlovcudeník.cz a ten mail možná hodím do chatu, ať, ať e, kdyby to někoho mátlo. Aťka to ať to tam blbě určitě s překlepem, sakra. Lovcudeník.cz Jo, e, napiš mi info.zavináčlovcudeník.cz mě, pokud tě zajímá kurz o hadrech, napiš, má, mám, zájem o slevu, mám zájem o kurz o, o, hadrech, udělám dojem svými hadry, je to nezávazný, pokud, pokud pak nebudeš štít, tak je to naprosto OK. Já ti nutit nebudu, možná na tebe naběhnou rozuřený máničky a vyškubou ti zbytky tvých vlasů rovněž jako chlupů z ohanbí. <laughs> Vidíme se v losově kruhu s klukama a a zdravím, díky za sledování, to tam ještě palec nahoru, nebuďte modní Mississippi a sledujte dál lovců deník, vyražt do ulic, randit. A do příště zase lovu zdar a textilu zmar, vy nudisti.